7 sekund ticha. V drsných horách Sierra Madre Occidental v západním Mexiku leží město Tepic. Toto město jako bohatý šálek kávy, na který se nezapomíná, vás zve k opravdovému zážitku. Na jeho živých trzích se barevné textilie mísí s radostným smíchem a vytvářejí jedinečnou atmosféru. Je to jako řecký trh, ale s výrazným mexickým nádechem, který ho činí jedinečným a okouzlujícím. Je to jako margarita pizza s trochou pálivosti. Projděte se po sluncem zalitých náměstích, kde krásné oblouky a melodie pouličních hudebníků vytvářejí kouzelnou atmosféru. Je to jako strávit klidný večer na náměstí Piazza Navona v Římě. Ať už se chcete ponořit do kultury, prozkoumat historii, nebo si jen odpočinout od shonu každodenního života, Tepic slibuje nezapomenutelnou cestu. Stejně nezapomenutelnou jako západ slunce u Kolosea v Římě. Historie Tepic je úžasná směs španělské koloniální éry a starověkých časů. Domorodí lidé, jako jsou Cora a Huichol, zanechali hlubokou stopu v kultuře města. Staré krásné budovy Tepic s jejich zdobenými fasádami a skrytými nádvořími vytvářejí jedinečnou atmosféru starých časů. Když se budete procházet po zdejších dlážděných ulicích, uvidíte velké katedrály a krásná náměstí. Každé místo jakoby vyprávělo svůj vlastní starý příběh. Tepic v Mexiku je plný vřelosti a pohodové atmosféry. Je to srdce státu Nayarit, proslulého svou dechberoucí přírodní krásou. Tepic není jen město, je to domov skutečné duše jeho obyvatel. Tuto vřelost pocítíte, když uvidíte přátele povídat si v útulné místní kavárně, nebo je uslyšíte hlasitě se smát, zatímco si vychutnávají lahodné mexické jídlo. Nechte svého vnitřního dobrodruha, aby objevil skryté poklady tohoto okouzlujícího města. Každé město má svůj vlastní tlukot srdce. Je to místo, kde se lidé scházejí a život se prolíná. Je to místo, kde můžete cítit puls města. V Tepic toto srdce bije na Plaza de Armas. Toto náměstí je obklopeno starými budovami, stromy a je to živé místo, kde můžete vidět každodenní život. Malí prodejci prodávají všechno, od čerstvých džusů až po horkou grilovanou kukuřici, podávanou s chili a limetkou. Zde můžete vidět Tepic v jeho nejautentičtější podobě, kde se zdá, že se čas zastavil a nejjednodušší radosti života jsou ty nejcennější. Severně od Plaza de Armas hrdě stojí katedrála neposkvrněného početí. Dvě věže katedrály, viditelné už z dálky, se tyčí k modré obloze. Jsou jako majáky víry, symboly nezdolného ducha Tepic. Jsou jako věže kolínské katedrály v Německu, ale samozřejmě mnohem menší. Vnitřek je taky úžasný. Vysoké oblouky, krásné barevné vitráže a zlatý oltář, který se třpytí ve světle svíček. Tato katedrála je jako živé muzeum náboženského umění, které ukazuje víru a oddanost, jež formovali Tepic. To si These kings here be
Kousek od Plaza de Armas najdete Avenidu Mexico, hlavní tepnu Tepic. Je to srdce města. Tato rušná pěší ulice je skvělou směsicí starého a nového. Staré budovy byly přeměněny na moderní butiky a útulné kavárny. Každá budova vypráví fascinující příběh Tepic. Od velkolepých koloniálních sídel bohatých obchodníků až po živé společenské kluby, kde se lidé scházejí. Posaďte se v jedné z mnoha kaváren podél ulice a vychutnejte si místní kávu. Říká se, že je to jedna z nejlepších káv v Mexiku. Pokud chcete zažít skutečné kouzlo Tepic, projděte se jen pár bloků od Avenida Mexico. Tam najdete Mercado Juan Escutia, největší a nejrušnější trh ve městě. Toto místo, plné stánků a obchůdků, je skutečnou hostinou pro vaše smysly. Barvy, vůně a zvuky jsou zde velmi intenzivní. Nebojte se promluvit s přátelskými prodejci. Jejich úsměvy jsou stejně vřelé jako mexické slunce. Mercado Juan Escutia není jen trh. Je to místo, které vám pomůže ponořit se hluboko do kultury a zůstane ve vašich vzpomínkách jako symfonie smyslů i dlouho poté, co vaše cesta do Tepic skončí. Tepic je město, které miluje festivaly a oslavy. Tady se staré tradice mísí s radostí a nejdůležitější událostí, na kterou se všichni těší, je Feria Nayarit, která se koná každý rok v březnu po dobu 2 týdnů. Tradiční tanečníci v pestrých kostýmech okouzlují diváky svými ladnými pohyby a rytmickým tancem. Vzduchem se nese hudba, mariachy a ulice se plní radostí z tónů trubek a houslí. Feria Nayarit není jen festival. Je to způsob, jak oslavit město Tepic. Je to barevný obraz plný tradic, radosti a kulturní hrdosti, který se předává z generace na generaci. Aby byla vaše cesta do Tepicu ještě lepší, nezapomeňte ochutnat místní jídla. Nejdřív můžete zkusit pescado zarandeado, což je speciální grilovaná ryba z Tepicu. Chutná trochu uzeně, sladce, kořeněně a kysele. A pokud chcete ochutnat pravou chuť tohoto regionu, určitě zkuste birria. Je to tradiční jídlo, které se dělá z dušeného jehněčího nebo hovězího masa, které se dlouho vaří na mírném ohni. A nezapomeňte hledat elot, které se prodává u silnice. Je to grilovaná kukuřice s majonézou, sýrem, chili a limetkovou šťávou. Chutná úžasně. A pokud máte chuť na něco sladkého, osvěžte se sklenicí tejuina. Je to sladký a kyselý nápoj, který se vyrábí z fermentované kukuřice. Tepic je město, kde staré tradice stále žijí a jsou aktivní. A důkazem toho je umění hujcholů a corů. Hujcholové vytvářejí úžasná umělecká díla z malých skleněných korálků. Každý korálek pečlivě umístí a vytvářejí složité vzory. Na druhou stranu, lidé kmene Kora jsou známí svými barevnými nitěnými obrazy, kterým se říká nierikas. V galeriích a obchodech v Tepicu najdete umění hujcholů a korů. Bude to pro vás zvláštní příležitost vzít si domů kousek této bohaté kultury jako suvenýr. Když si koupíte jejich umělecká díla, nekupujete si jenom věc, ale také jim pomáháte. A tím se tato kultura uchová
pro budoucí generace. V Teplici jsou hudba a tanec nedílnou součástí každodenního života. Je to živý projev srdce a duše Teplic. Od radostných melodií, mariachy kapel, až po tradiční tance, které se předávají z generace na generaci, ulice Teplic jsou plné zvuků a rytmů slavností. Mariachy hudba se svými trubkami, houslemi, kytarami a vášnivými písněmi je důležitou součástí mexické kultury. Tradiční tance, které se často objevují na festivalech a kulturních akcích, vyprávějí příběh bohaté historie Tepic. Je to spontánní projev radosti a tradice, který odráží nezlomného ducha Teplic. Zde nejsou hudba a tanec jen zábavou, ale nepostradatelnou součástí kulturní identity města. Historie Tepic je jako úžasný příběh. Každá kapitola je spojená se srdcem tohoto města. Kmeny Kora a Huichol mají hluboký vztah k zemi a po generace udržují krásné tradice a víry, které jsou dodnes živé. Starověká místa jako ruiny Ixtlán del Río nám ukazují, jaký byl život před příchodem Španělů. Tyto obrovské pyramidy a obřadní místa jsou opravdu úžasné. Stopy této bohaté historie jsou všude kolem vás a čekají, až je objevíte. Jestli se chcete o historii Tepicu dozvědět víc, pak je Regionální muzeum antropologie a historie skvělým místem. Toto muzeum sídlí v krásně zrekonstruované budově z 18. století. Uvnitř uvidíte spoustu úžasných věcí, které vám pomohou lépe pochopit historii Tepicu. Například starověkou keramiku a krásné kamenné sochy a také nástroje a zbraně, které používali lidé v dávných dobách. Ty vám dají představu o jejich každodenním životě. Regionální muzeum antropologie a historie není jen místem pro uchování starých artefaktů. Tady můžete cítit duši a podstatu Tepicu. Historie Tepic není jen o starověkých civilizacích nebo španělské nadvládě. Je to také místo důležitých bitev za změnu a svobodu. Na počátku 19. století, když po celém Mexiku hořela touha po změně, Tepic hrál velmi důležitou roli v boji proti Španělsku. V roce 1810 se město stalo shromaždištěm lidí toužících po změně a místní bojovníci začali brát zbraně do rukou proti španělské nadvládě. Jednou z klíčových postav té doby byl José María Mercado. Byl to kněz, který vedl lid Tepic v jejich boji za svobodu. Jeho inspirativní projevy a neochvějná víra ve vítězství svobody inspirovali mnohé k připojení k boji. Ačkoliv byl Mercado zajat a zabit španělskými silami, jeho myšlenky udržovaly touhu po změně stále živou. Dnes se v centru Tepic nachází velký památník, který připomíná Mercadovu oběť. Je to připomínka odvahy a odhodlání, které byly nutné k dosažení mexické nezávislosti. Když stojíte před tímto památníkem, doufám, že si uděláte chvilku na zamyšlení nad oběťmi lidí, kteří bojovali za svobodu. Tyto oběti formovaly osud Tepic a Mexika. Tepic je živoucím důkazem síly historie. Kamenné ulice města, staré budovy a starověké ruiny nejsou jen vzpomínky na minulost. Jsou to živoucí svědci lidí a událostí, které formovaly Tepic do toho, čím je dnes.
při procházce historickým centrem Tepic si udělejte čas na prohlídku složitých detailů starých budov. Přečtěte si příběhy vytesané do stěn starých budov. Zastavte se na náměstích, kde se po generace lidé setkávali, slavili a užívali si život. Stejně jako naše obývací pokoje a místa setkávání, že? Poslouchejte ozvěny smíchu, písní a rozhovorů, které se na těchto místech odehrávaly po staletí. Tepic tvrdě pracuje na zachování své minulosti. To je vidět v pečlivé obnově historických budov, zřízení muzeí a kulturních center a v zachování jejich starobylých tradic. Ale Tepic není jen minulost. Město s otevřenou myslí přijímá budoucnost, chytře mísí své bohaté dědictví s moderním globálním prostředím. Nové restaurace, módní butiky místních návrhářů a galerie současného umění jsou součástí neustálého vývoje Tepic. Poblíž trhu Juana Escuti v klidné uličce se nachází malá kavárna s názvem Doña María. Tato kavárna je tak skrytá, že pokud ji nebudete hledat, snadno ji přehlédnete. Zvenčí vypadá velmi obyčejně. Jen vybledlé modré dveře a ručně malovaná cedule, na které stojí káva a příběhy. Ale jakmile otevřete dveře a vstoupíte dovnitř, zaplaví vás vůně čerstvé kávy a vřelé úsměvy Doñy Marii. Doña Maria provozuje tuto kavárnu už více než 50 let. Její kavárna je pro místní obyvatele místem setkávání, které stělesňuje pravý charakter Tepic. Stěny kavárny jsou plné starých fotografií, z nichž každá je jako okno do minulosti Tepic. Dokonce tam jsou i fotky Doñy Marii z mládí, kde hrdě stojí za pultem. Kromě toho, tam najdete mnoho fotografií místních festivalů, svateb a různých okamžiků z každodenního života. Když si budete vychutnávat svou tradiční kávu v hliněném hrníčku, Doña Maria vám začne vyprávět své příběhy. Bude vám vyprávět, jak se Tepic v průběhu let měnil. Poslouchejte pozorně. V jejich příbězích najdete životní moudrost a lidskou vřelost. Tepic, hned vedle města, je kopec zvaný Cerro de la Cruz. Je to moc krásné místo. Odtamtud je vidět celé město, obrovské údolí a dokonce i vzdálené vrcholky pohoří Sierra Madre. Ale Cerro de la Cruz není jen tak nějaké vyhlídkové místo. Je to také místo, kde se zrodilo mnoho starých příběhů. Podle staré legendy se kdysi dávno v této zemi šířila strašlivá nemoc. Lidé byli moc znepokojení. Jedné noci někteří lidé vystoupili na Cerro de la Cruz a nesli dřevěný kříž. Vztyčili kříž a upřímně se modlili, aby byli zbaveni pohromy, která je postihla. Když vyšlo slunce, nemoc jako zázrakem začala ustupovat. Ten kříž se stal symbolem naděje a víry. Klid a ticho, které člověk cítí na vrcholu Cerro de la Cruz, je opravdu mimořádné. Nejlepší na cestování je potkávat lidi z různých kultur, poslouchat jejich příběhy a dozvídat se víc o světě. V Tepic se taková setkání často stávají úplně přirozeně. Začíná to vřelým úsměvem, náhodným setkáním nebo jen touhou si popovídat. Uvědomil jsem si to, když jsem se procházel trhem Juana Escutia. Když jsem si prohlížel barevné látky, které vyrobili místní řemeslníci, potkal jsem ženu jménem Isabela. S jejím vřelým úsměvem a zářivýma očima mi vyprávěla o různých technikách tkaní, významu, vzorů a příběhu za každým kusem. Během našeho rozhovoru jsme oba zjistili, že milujeme umění, hudbu a krásu Tepic. Isabela mě pozvala do nedaleké kavárny,
a tam jsme si dali horkou kávu Ola a dlouho si povídali. Vyprávěli jsme si o našich rodinách a snech a našich pohledech na život. Byl to rozhovor, který překročil jazykové bariéry, kulturní rozdíly a běžný vztah mezi turistou a místním. Bylo to skutečné spojení, okamžik, kterým Když jsem opouštěl Tepic, mé srdce bylo plné krásných vzpomínek, které se mi tam vytvořily. Vždy mi bude chybět ta živá atmosféra a příběhy, které šeptaly staré zdi. Nikdy nezapomenu na ty chutě, které mi zůstaly na jazyku, ani na vřelé přijetí od lidí, které jsem potkal. Tepic je město, které pomalu odhaluje své kouzlo a něžně si vás přitáhne k sobě. Zanechá ve vašem srdci hlubokou stopu. Je to město, které ctí minulost a pečuje o své tradice, ale zároveň s otevřenou náručí vítá budoucnost. Příběh Tepicu se stále píše. Je to spletenec tradic, odolnosti a nezdolného ducha místních lidí. Až se budete procházet tímto okouzlujícím městem, nechte se unést jeho rytmem, užijte si nečekaná setkání a vychutnejte si ty chvíle, které dělají Tepic opravdu nezapomenutelným. Tepic není jen destinace, je to zážitek, cesta objevování a připomínka, že někdy ty největší poklady se nenacházejí na rušných místech, ale spíše v těch klidnějších. Přijďte a objevte kouzlo Tepicu a jeho duch s vámi zůstane i poté, co odejdete. Tepic, ty jsi mě opravdu překvapil. Nebyl jsi jen obyčejnou zastávkou na mé cestě. Byl jsi jako závan čerstvého vzduchu, krásná směs historie, kultury a odolnosti tvých lidí. Objal si mě vřelostí mexického slunce, přivítal mě vůní kávy ve vzduchu a nechal mě slyšet ozvěny smíchu na tvých sluncem zalitých náměstích. Procházel jsem se tvými dlážděnými ulicemi. S každým krokem jsem měl pocit, jako bych kráčel časem. Obdivoval jsem tvé staré koloniální budovy, jako bych slyšel šepot minulosti v jejich starých zdech. Cítil jsem živost tvých rušných trhů, kde se mísily barvy a vůně a radostné povídání prodejců. Vystoupal jsem na Cerro de la Cruz, město se pode mnou rozprostíralo jako barevná mozaika. A obklopil mě hluboký pocit klidu. Uprostřed toho všeho jsem našel skutečnou podstatu Tepicu. Vřelost a laskavost a odolnost jeho lidí. Od Doní Marii, která se mnou podělila o příběhy u šálku horké kávy, po Izabelu, která vkládá své srdce do své práce na trhu. Každý, koho jsem potkal, proměnil mou cestu z pouhého výletu v nezapomenutelný zážitek. Tepic nejsi jen místo, kterým jsem prošel. Vryl ses mi do duše a navždy mě změnil. Probudil si ve mně pocit úžasu a roznítil mou touhu po autentických zážitcích. A naučil si mě ocenit krásu obyčejného každodenního života. Připomněl si mi, abych se zastavil, užíval si malé okamžiky, naslouchal šepotu větru a následoval nečekané cesty k úžasným objevům. Když jsem nastupoval do letadla, mé pocity byly hořkosladké. Ten známý pocit, když opouštíte místo, které jste si zamilovali. Ale zároveň jsem byl vděčný za vzpomínky a ponaučení, která jsem získal.
a věděl jsem, že kousek mé duše zůstane navždy v Teplic. Takže pokud hledáte jiné dobrodružství, cestu, která nasytí vaši duši a potěší vaše smysly, pak mi dovolte dát vám tip. Jeďte do Teplic, ponořte se do jeho kultury, prozkoumejte jeho skryté kouty a nechte se unést jeho kouzlem. A pokud tam půjdete, prosím, pozdravte ho za mě. Řekněte mu, že jsem nezapomněl na ten úžasný pocit, který mi dal. Jednoho dne se vrátím, abychom dokončili náš příběh